Vítam vás u dalšího dílu Škola feedru s Jakubem Šabatou. V dnešním díle probereme kompletně feedrová krmítka, která jsou součástí každé feedrové montáže a je to v podstatě jeden ze základních pilířů této rybolovné techniky. Základní rozdělení feedrových krmítek. Krmítka můžeme rozdělit podle tvaru, takže v dnešní době nebo na trhu jsou tři základní typy, tři základní tvary. Krmítko hranaté, krmítko kulaté a kombinace obou dvou tvarů, krmítko půlkulaté. Dále se feedrová krmítka dají rozdělit podle umístění zátěže. Buď je to umístění zátěže boční, je podél strany košíku, anebo umístění zátěže spodní, je pod košíkem, případně podél jeho obvodu, ale pouze ve spodní části, těsně na košíku. Dále součástí moderní feedrové metody jsou i krmítka používaná na tzv. Method feeder. Mám tady dva zástupce, klasické method feedrové krmítko na namačkávací s formičkou a peletové krmítko pro chytání s peletami. O těchto krmítkách, co se používají na method feeder, si budeme povídat příště, až budeme podrobně probírat pouze tuto odnož feedrové metody. Řekneme si něco o výhodách a vlastnostech a případně i nevýhodách různých typů krmítek. Takže krmítka hranaté, ty se používají nejčastěji na řekách. Díky jejich tvaru se krmítko vlivem proudu nepřetáčí, snadněji se jakoby zachytí na dně, o kameny. Jo. Může to být jeho výhoda, naopak i nevýhoda, že toto krmítko, když zachytíte mezi velké kameny, tak ho jenom těžko vypáčíte. Ale naopak, pokud chytáte na silném říčním proudu, kde je vlastně vymleté dno, tvrdé, pevné, jenom jsou tam občas nějaké oblázky, tak to krmítko se vám lépe na tom dně zachytí a nebude vám popojíždět. Na stojatou vodu je toto krmítko víceméně nevhodné. Je to hlavně díky jeho tvaru, protože když budete nahazovat do dálky, tak občas může mít krmítko tendenci rotovat, takto. A tím vám bude klást odpor při tom náhozu a bude se vám špatně dosahovat dalších náhozů. Krmítka kulatá jsou nejhodnější na stojatou vodu, kdy vám vlastně stabilitu krmítka na dně neovlivňuje žádný proud a můžete používat i mnohem větší košíky. A při náhozech lépe toto krmítko létá, má lepší letové vlastnosti. Na řekách se dá samozřejmě používat takhle, ale tam je důležité, aby byla zátěž soustředěna na co nejmenší plochu, aby například nebyla po půlce košíku vedená, tím pádem mělo to krmítko špatné těžiště a snadno by vám klouzalo pod ně. Pokud je zátěž takhle částečně oddělená od toho košíku, že máte tvar pěkně, že ta zátěž soustředěna na co nejmenší ploše a přidáte semka například stohací pásek, tak je jak je na tomto, tak můžete ho bez problémů používat i na těch řekách do nějakého středního proudu. Krmítko půlkulaté využívá obou dvou výborných vlastností, jak hranatého, tak půlkulatého krmítka. Z mého hlediska je toto nejvhodnější tvar na chytání jak na stojatých vodách, tak na řekách. Na řece díky větší ploše, jakoby rovné hraně, vám to krmítko pěkně drží na dně a proud jenom omývá ten košík takhle pěkně a netlačí do něj tak, jak třeba do krmítka kulatého, které by roztočil. Na stojatých vodách naopak to krmítko dobře létá, nemá takové, jakoby, bych to řekl, má lepší aerodynamický tvar při náhozu. A další výhoda je ta, že zvětšená plocha tohoto krmítka vám pomůže při stahování, že to krmítko rychleji se zvedá na hladinu. To znamená, budete chytat někde, kde máte na půl cesty lásky a při každém stažení s klasickým krmítkem byste mohli zavadět o tyto lásky, tak díky tomuto, které jde rychle nahoru, se toho vyvarujete. Ještě co jsem nezmínil, tak krmítka mají samozřejmě různou velikost. Když mám tady krmítko Wire Feeder Round, to je typický příklad, že každá velikost se hodí na jiné chytání. Je ve třech velikostech, S-ko, M-ko a L-ko. S-ko, toto maličké krmítko, je vhodné zejména na zimní období, kde je potřeba
krmit málo, pravidelně, ale s ostrým krmením, výrazným, kdy ryba příliš nežere, ale potřebujeme ji jenom zaujmout nějakou vůní, esencí. Nebo naopak v průběhu sezony, kdy jsou takové ty dny, když ryba málo žere, nechce se jim, je málo kyslíku ve vodě a stačí jenom sem tam nějaký menší sousto na přilákání, tak právě do těchto podmínek je vhodné toto malé krmítko. Výhodou tohoto krmítka Wire Feeder Round velikosti S je, že se dělá od 10 až do 60 gramů. Spousta firem krmítka takto malá dělá maximálně po 40 gramů. Takže když třeba potřebujete chytat i na řece, kde vám stačí minimum krmení jenom na takové to zaujmutí ryby, jakoby udělání té pachové stopy a udržení se na místě v tom silnějším proudu, tak právě jsou vhodná tady tato, kdy se dělají až do 60 gramů. Střední velikost krmítka, ta bude optimální pro používání brzkého jara až brzkého jara a podzimu, kdy opět pravidelně přehazujeme menší dávky krmení, ale už potřebujeme trošičku víc. Tu rybu zaujmout, dát tam více živé nástrahy, takže toto bude velikost používaná zejména v období, kdy takým tom startovacím nebo ještě před tím ochlazením, ještě ryby aktivně žerou, ale stačí nám tento objem krmení na každý hod, aby jsme tu rybu udrželi na krmném místě. Největší velikost M-ko. Tato velikost krmítka je optimální pro letní chytání a pozdní jaro, kdy je ryba hodně rozežraná a potřebuje tam dostávat co největší dávky krmení, aby jsme rybu udrželi na krmném místě. A nebo naopak pro pasivní chytání, například na řekách, na pomalu tekoucích, kdy čekáme na větší rybu, dostaneme tam mnohem více nástrahy, ale dáme více návnady, ale nástrahu dáme selektivní, třeba bago, žížal nebo nějakou peletku. Nebo naopak toto krmítko je vhodné i na chytání na řekách, kdy potřebujeme selektovat větší ryby, to znamená teda tady větší množství krmení, která zaujme malou rybu, ale zůstane vám tam částečky a díky používání selektivní nástrahy, například velkého množství žížal, bago na háček, prostě 4-5 žížal, a nebo nástroj mimo háček, tak nám vždycky pro tu velkou rybu něco zůstane, než přijede a vyžere to ta malá. Ještě se vraťme k krmítkům se spodní zátěží. Takže krmítka se spodní zátěží, momentálně se dělají dva typy. Buď je zátěž soustředěná pod krmítkem, takhle na drátku, prostě jedna kapka, anebo je zátěž umístěná podél košíku, podél jeho vlastně celého průřezu. Každé toto krmítko má svoje výhody i nevýhody. Výhodou této kapky je, že má těžiště na jednom místě, to znamená má výborné letové vlastnosti, dobře čeří vzduch i třeba při silném větru, kdy potřebujete nahodit daleko, v opravdu silném větru, díky tomuto krmítku se vám to podaří pěkně nahodit rychle a přesně. Nevýhodou naopak u tohoto krmítka je, že při stahování tato zátěž klade o něco větší odpor, potřebujete trošičku silnější navíjak s lepšími převody. A ještě menší nevýhodou je, že se vám hůře uvolňuje krmivo. Je potřeba do tohohle krmítka dávat směs trošičku více rozpustnou, když se rychle uvolňuje, protože vlastně ta směs vychází ven pouze těmi otvory v košíku anebo touhle stranou. Tady se dá dokonale ucpat. Pak je krmítko vlastně s tou okrouhlou zátěží podle celého košíku. V podstatě oproti krmítku s boční zátěží má samozřejmě výborné letové vlastnosti a že se s tím mnohem snáš do větší dálky, ale oproti té soustředěné zátěži, tak toto krmítko lítá o něco hůře, musíte více švihnout a nebo naopak při silnějším bočním vítru vám snadno vlastně ten vítr to krmítko vyvede mimo směr vašeho náhozu. Výhodou tohoto krmítka je, že do něj můžete snadno nasypat partikl, který když vlastně dopadne to krmítko na dno, lehce popotáhnete, se vám krásně uvolní celé ven. A další výhodou je to, že tato zátěž nezapadá tolik do bláta. Pokud chytáte na vodě, jde hodně silná vrstva jemného bláta a klasické krmítko se vám jakoby boří, tak toto díky té rozlošené zátěži bude klesat jakoby o něco pomalej. A můžete chytit rybu dřív, než vlastně se vám ponoří do toho bláta. Ještě další výhodou tohoto krmítka je, že při stahování vám mnohem snáze stahovat,
díky tomu, že ta voda prochází přímo tím košíkem a nic si tady nebrání v tom průniku. Ještě co se týče uchycení krmítek na montáž, tak u většiny krmítek máte ve výbavě vlastně krmítku s obratlíkem, takže pokud krmítko nevyměníte, chytáte pořád na stejné vodě, chytáte na stejné vzdálenosti, tak můžete krmítko klidně navázat přímo na kmen pomocí obratlíku, a nebo samozřejmě za použití karabinky. Když si potom krmítko snadno vyměníte, poteče řeka, chytáte na řece, najednou vám pustí jez a teče řeka něco víc, musíte vyměnit. Samozřejmě krmítko zatěší. Pak je uchycení na smyčku. Na smyčku, ať už jsou to krmítka z boční zátěží nebo ze spodní, tak se čím dál více používá vlastně uchycení na tu smyčku. Nemusíte se toho bát. Jednoduše to krmítko zavěsíte do karabinky, kterou vlastně pak navážete na kmen. Není s tím žádný problém, vlastně se do toho nemotá, pěkně se to odhazuje. Stejně potom u, co si vlastně probereme potom feederové montáže. Takže ať už to máte zavěšené přímo na ten obratlík nebo za tu smyčku přes karabinku s obratlíkem, tak není to na funkci vůbec na škodu. Spíš se mi zdá, že tady tyto krmítka, kde je ta smyčka, jsou o něco lepší, protože vám při tom zvedání už jakoby směřují to krmítko, rozráží tu vodu a lépe jakoby jde to krmítko přistavání na hladinu.